Takže vítejte lidi, já jsem Pauli a to je další díl našeho gameplay ze hry City Skylines. Takže přesně tak, jsme zpět a co budeme dneska dělat? V podstatě dneska budeme dál se snažit dosáhnout současně chvíli 90 000 obyvatel, protože u 90 000 obyvatel se nám otevřou monumenty. Což je, dejme tomu, teď náš takový primární cíl. Když pochopitelně my máme jiný cíl, náš obří cíl je dosáhnout, kolik jsem to říkal, 250 tisíc, wow. To by asi opravdu ještě brutálně dlouho, než toho dosáhneme, ale uvidíme každopádně. A taky určitě, zkusím nějak trošku se udělat to, co jste mi poradili v komentářích, to, že bych tady po této boční straně tohoto obřího parku, mohl zkusit dát takové opravdové parky. Jak to bude vypadat? Neříká mi to pravděpodobně vypadat nějak úplně nádherně, zkusím pojet se ještě jeden nějaký lepší park, který by tam úplně nehyzdil. Nějaký určitě najdeme. Co třeba? To je trošku velký, jenom prostě nějaký takový obyčejný parčík. Obyčejný, úplně obyčejný, tohle je opět trošku moc velký. Dobře, dal jsem tam dva úplně ty stejný. OK. Dejme tomu, že tyhle ty parky sem taky občas někam položíme, aby to někam jako nelikvidovalo moc ty cesty. Nebo ne moc, ale aby to vůbec nelikvidovalo ty cesty. Sem také položíme nějaký parčík, tak. V podstatě to, co teď děláme, tady jde jenom o to, aby ten park konečně plnil nějakou funkci. V podstatě bude plnit funkci ten park. Tak, protože máš tam elektřiny, že nevíš, co s ní. Tady by se opravdu možná hodil nějaký trošku jiný, aby to furt nebylo úplně totéž. Dobře, tady ten je naopak černý. Přemýšlím, jestli ten černý není možná lepší, než tady ten naprosto světlej. Jop je. Takže tady ty nahradíme, protože ty jsou tady moc vidět. Já bych radši, aby ty parky, které sem budu dávat, byly takový trošku méně viditelný. Důvod to má jasný. Aby prostě tady úplně nelikvidovali celý ten park. Tenhle ten park je prostě stvořený opravdu jako park, jako velký park a tyhle ty by tady měly opravdu jenom z toho ten park dělat. Tak. Okay, tak jak sem pár vložíme, nechce, aby to likvidovalo cesty. To už jsem upozorňoval. Paráda. Těch parků sem dávám určitě až moc, ale jak jsem říkal, tohle má být obří park. Obří park musí mít hodně velký dosah, hodně velkou účinnost. Pokud se bavíme teda o hře. Nice, jak to vypadá? V podstatě také z dálky nepoznáte rozdíl, akorát tady je víc stromů po okrajích. Když to přiblížíme, tak jsou tady občas někde vidět nějaké takového, ale tohle vypadá naprosto v pořádku. Naprosto. Což znamená, že teď když se podíváme na statistiky a na tohleto, tak tady to je modří, že už to ani modřejší být prostě nemůže. Vy jste úplně... OK. Jak můžete vědět, je to opravdu velký rozdíl. Tady to je prostě opravdu nádherná čtvrť. Uvažuji o tom, že když tohle je nádherná čtvrť, tak bych se možná měl zasloužit o to, aby tady ty lidé byli trošku vzdělanější. Přece jenom ve vzdělanější... Bylo by dobré, kdyby tady byli vzdělanější lidé. Když toto má být taková úžasná čtvrť. Takže tady máte jednu střední školu. Wow. OK, hodil jsem taky ještě nějakou další nějakou školu. Dobrý. Tak trošku vzdělanější tady budete, protože jsem to řekl. Takže máme 83 400. Pokud se nepletu, je to trošičku upgrade. Kamen, tady se opravdu ty domy stavit nějak nechtějí. Nevím proč, máte takové krásně při pobřeží. Je to na vás. Můžete stavit, nemusíte. Tady potom určitě budeme pokračovat v něčem. Asi jako něco takového by to tady chtělo udělat. Takovou nějakou odbočku. Takovouhle odbočku. Plus minus. Já už tady jen takto postavím. Já vím, že tohle je podobná chyba, jako jsem dělal v první sérii. Až na to, že tohle já tady prostě nechám ležet šalem, ať si to tady dělá naprosto co chce. V našem případě nic. A jednou to vyplníme. Tada, krása.
pomaličku vyplňujeme. 83 500 a stále nám obyvatelé rostou. Ops. Co se to děje? OK. Nestačí nám tady naše větrné elektrárny na tohleto. Proto jich se můžeme přát ještě trošku víc. Tada. A je. Venku jede sanitka. To není dobré. Protože tady mám psa a můj pes nemá rád sanitky. Koukej sanitko rychle vodět. Protože já natáčím. A ano, jak můžete vědět, tak někdo taky se zmiňoval v komentářích. Tak tady už jsou pěkně velké budovy. Sakramensky velké budovy. Obzvlášť třeba tady. Tady to už je úplně, jo. Ale tohoto jsou víceméně, ale jo, jsou tady nějaké obří domy. Třeba tohoto, kdy bydlí, kde je 25 místností na bydlení a bydlí tady hromada lidí, až se mi to ani nechce počítat. A nebudu to počítat, pochopitelně ne. Takže pám si můžu posadit nějaký monument. Teď budeme potřebovat v podstatě všechny postavené, i když je všechny nedostaneme. Taky budeme potřebovat postavené všechny. Nebo všechny, které si můžeme dovolit. Mít postavené. Jo, to je takové jako nějaká jakože bytomost. Do tu galerii bych měl někam umístit. Myslím, že z tu galerii už tady dlouho hraju a chci někam umístit. Tak já ji prostě umístím. Aha, tady ho máme koupený. Prostě tu galerii umístím. Why the hell not here? Tada! Galerie moderního umění. Nádherně umístěná. A zalesněná. A zavodněná. Zavodněná. Zavodněná říkám. Šup. Šup, paráda. Má to vodu? Má to vodu? Má to vodu, nádhera. To je galerie moderního umění. OK, uvažuji o tom, že tohoto město zatím vypadá jako trošku ne, že úplně pěkně. Proto uvažuji o tom, že bych to tady také trošku zalesnil. To je, tu si pamatuju z minulé série, že zalesnění pomohlo. Je to zajímavější. Zatím nebudu říkat, jestli to je lepší nebo ne, každopádně to je zajímavější. A vypadá to město takové trošku čistší. A mne být úplně upřímnej. Je to takové čisté. Je vidět to též tady. Vypadá to, jako kdyby jsme se o tom, jako kdyby nám záleželo na tom, jak to město vypadá. Ops, to je tady. Tady vidím nějaký problém. OK, tohle to je docela problém. Tohle to vypadá jako fakt docela problém. Tady bych měl asi okamžitě opravit. Neříkáme to, že to nějak asi Exida tady úplně blokuje dopravu, ale každopádně lepší to mít opravené. Pravda, to udělalo docela slušný efekt. Není to vůbec špatné, to se musí nechat. Prostě, jako, jen si to představte, prostě jedete po dálnici a jedete v lese. Nádhera. V tom uměle vysazeném. Jo, tohle to je pěkné, tohle to je velmi pěkné. Ano, tohle to tomu trošku pomohlo. Doufám, že pozitivnímu. To teď bych možná mohl udělat tady. Já vůbec nevím, kolik ty stromy stojí ve skutečnosti. Je možná, že pěkně utrácím. Ani ne, evidentně. Prostě tady to také krásně postromujeme celé, kolem té dálnice hlavně. Je tomu, že by to taky teoreticky by to mělo odhlučnit. Takže to je ve skutečnosti dobrá věc. Dálnice. Paráda. Dejme tomu, že tady je třeba nějaký pole, tady je taky nějaký pole zatím, ale tady prostě ve městě máte stromy. Určitě bychom dostali nějaké ocenění, kdyby to ve hře bylo, bohužel není. Takže, jak se vám daří tady? Výborně, všechno jste postavili. Takže budeme asi pokračovat, kousek tady nějaký domy. Tady taky nějaké domy, hezky. A sem si hoďme nějaké ty obchody. Tak. Aby to bylo pěkné. Dejme tomu, že tohle bude pěkné. Mám ten tunel někdo využívá. Pojedeš do tunelu, Kemo? Pojedeš do tunelu? O, možná pojede do tunelu, já mu tady dám pryč jenom světla. A
pojede do tunelu, do tunelu! Paráda. Tak, vidím, že zrovna pracuje. Je na 11% práce, zrovna monitoruje tunel. Ano, tím a tím se nepřidává, rychle se přidává tím a tím. To jsem si trošku spletl, to jsem hrál moc kerbal. Nevadí. Každopádně vypadá to, že směna mu nikdy nekončí, protože už tady jede několik dní. A stále má 11% své práce. Nevadí. Ty budeš. Tady pošlete policejní auto. Ne, tohle není policejní auto, tohle to je... Tohle to je hasičské auto, teď hustí 12%. Paráda. Tohle to je kemo, ty jsi hasičský auto a... Dobře, zapomněl jsem, že tě musím nejdřív odznačit, že už... O! Koukám, že... O, hustí. To najednou hodně rychle přibylo. Paráda. Paráda. Ok, když jsem tak učil stromu, tak jsem zapomněl, že tohle to bych mohl taky trošku vystromovat. Jak se vám tady daří? O můj bože, nádhera. Můžete být tady krásně, už naprosto plno. Naprosto plno, už se nedá víc upgradeovat. Koukám, že možná budu muset ještě trošičku tady někdy, možná teď zvýšit energii. Tudíž přikoupit ještě několik tady turbín by určitě nebylo na škodu. Paráda. Tak se hezky turbíny točte. Kamž by to chtěl nějaké obchody. Někdo by měl chuť na nějaké obchody. A tady máte možnost stavit obchody a vy nechcete. Takže nekecejte. Můžeme postavit letiště, tak nad tím přemýšlím. Můžeme postavit letiště, ovšem zatím je letiště takové zbytečné, ovšem když už jsem tady udělal tohleto. Tak bych někde mohl postavit letiště. Co třeba bych postavil letiště takové jakože tady. Že letiště je dobrá věc, vy jste minulé sérii chtěli moc letiště. A chvilku mi trvalo, než jsem se k němu dostal. Ovšem tady bychom to letiště mohli postavit, neříkám, že to letiště nějak jako extra výborné. To ani ne, spíš extra nic nedělající. Ale... Můžeme to zkusit. OK. Málo místa na to máme. Trošku to upravíme. Ne, potřebuji tohle nejdřív. Takhle. Takhle by bylo lepší. Ne. Já na to tady nějak přijdu. Třeba čistě jednoduše takhle. Tohle půjde? To bude fungovat? Ne, to je moc dlouhý tady na to. Na tuhle oblast je moc dlouhé. Proto bych to letiště možná mohl hodit někam, třeba jakože sem. Udělat jakož něco takového, takového a takového. Co ty na to letiště? 3, 2, 1, leť! Paráda, kolik to stalo? 150 tisíc. Talita. Takže ovšem každopádně máme naše letiště. Paráda. Dáme letišti energii, aby mohlo lítat. Mě právě zatím pravděpodobně to letiště nebude nic extra dělat. Ovšem, až dosáhneme 90 tisíc obyvatel, což bude už jenom 5 tisíc nám tomu chybí, tak budeme stavět monumenty a to teprve přijde město, které bude vydělávat na turistech. Přesně tak, kolik tady žije lidí? 12 tisíc lidí. Wow, to je docela brutalita. Docela velmi pěkné a ty parky tam tomu opravdu velmi pomáhají evidentně. Možná by se mi sem ještě někam podařilo nějaký narvat, ne že bych si tím byl pejstej, ale můžeme to zkusit. Někam. Aniž bych něco poškodil. Třeba sem by se mohl jeden vejít, ne. Sem by se mohl jeden vejít, ne, ale těsně, ne, dobře. Jako mohl bych pochopit, je dát nějaký sem taky doprostřed. Aha, nemohl, se tohoto nebere jako cesta. Nevadí. Ale každopádně krásně se tady staví. Mám ještě nějaký monument. Ještě nějaký tohleto dílo. Expo centrum. Vědecké centrum. Vyjde se něco takhle do těch bloků? Nevejde. Chcete také tady mít vědecké centrum? Tada. Máte mít vědecké centrum. Tak, uděláme tady také stromy, aby to do toho zapadlo. Tady mi jde vždycky hlavně o to, že o to do toho moc nezapadá.
když to také dávám mimo ty bloky. Ovšem, tentokrát můžu zkusit tam postavit tomu také chodník okolo, aby to do toho trošku zapadlo. Takhle a takhle. Potom můžu udělat něco jako třeba další jakože malej parčík tady za vědeckým centrem. Tady ten parčík ani nechce, aby nějak jako extra fungoval. Tohle a prostě jednoduše budou jenom nějak tady stromy okolo, bla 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 bla. Stromy. Teď už je nějaký keře, ještě keře. Paráda. Vědecké centrum. Nevím, co tam robí v tom vědeckém centru, ale určitě to je strašně atraktivní pro turisty. Ještě bych expo centrum. Třeba koukám, že tady nemáte vůbec nic, co by vás mohlo bavit. Přímo proti hřbitovu dáme expo centrum. Opět bych to měl trošku zalesnit. Zalesníme. Aha, to jsou křoví jenom. Je jako i křoví dobrý. Teď máme kolem expo centra křoví. Jako, why the hell not? A křoví je dobrý. Krása. Cesta. Expo centrum. Paráda. 85 tisíc. Ještě něco mám, co můžu postavit? Ne, všechno, co jsem mohl postavit, jsem už postavil. V pohodě. Máme nějaké dopravní problémy, všechno jde v pohodě. Doufám, že všechno jde naprosto v pořádku. A já se docela dím, dejte mi jenom maličký moment. OK, jsem zpět, mám trošku rýmu, tak jsem musel vysmrkat. Ale každopádně, já jsem moc často nepoužil tohle slovo, trošku se na to podíváme, jestli uvidíme někdy nějaký problém, nebo jestli všechno vypadá v pohodě. Je pravda, kolik vydávám jenom 7000, to není úplně moc, ale je pravda, že trošku se možná mohli zvednout. Ku příkladu naše zdravotnictví, máme jenom 73% zdraví. To je trošku málo, ale pravděpodobně, OK, to zbytek necháme. Ano, uděláme, trošku zlepšíme zdravotní stav tady v našem městě. Kde je nějaký problém potenciální? Tady to není úplně zelený. V tom případě se zelení. Kde to ještě není úplně tady, to je takový ještě už skoro nezelené. To musíme trošku opravit. Letadlo! Nula, to je dobrý let. Nikdo tam neletí, ale i tak to letadlo zlítne. Why the hell not? Okay, koukám, že třeba už i tady, takový jako malinkatý problémek. S málo dostupnou zdravotní péčí. To samý se pokud se pletu týká i... Já jsem ty to schoval, nebo co? Já jsem klikl, ne, já jsem asi neměl. Někde mi zmizela ta tabulka. A tady je. Paráda. To samý hasiči. Ty mají 28% šance na požár. My jsme taky možná mohli trošku omezit. Je třeba, tady je třeba jako úplně velká šance na požár. Ale tady je jednosměrky. Tady je hromada stanic, ale tam to nepomůže moc. No, ukážeme o té věci, že jsou docela v pohodě ty hasiči. No, tady máme velkou stanici. Ano, tady máme velkou požární stanici. Jak můžete vidět, tak zatím zachránili jenom jedno koťátko. To je tady to evidentně moc nehoří, i když mají vedle krematorium. A krematorium docela jede. To se musí nechat. No, za to 85 500. Ještě kousek nám chybí a budeme moci mít monumenty. Takže ale každopádně tohoto už se pomalu blíží ke konci současného tohoto dílu. Koukám, že tady to je docela brutální, jak všichni chtějí sem jet. To se docela děje, že tady je tak brutální. Kde je problém? Nikde není problém. Akorát nechtějí odjíždět. Takže jak jsem ale říkal, každopádně blížíme se ke konci dnešního dílu. Příštím díle bych se rád podíval trošku na metro. Abych to trošku vylepšil, to metro, to je třeba, pokud se nepletu, tak tady něco jako metro neznají. Co už uděláme? Ovšem, tohle to bude, jak jsem říkal, konec dnešního dílu. Já vám moc děkuju za sledování. Pokud se vám video líbilo, dejte určitě like. Velmi mě potěšíte, já se vám loučím a těším se příště. Takže zatím.